Ahoj, dneska máme neděli a už jsme dorazili do Prahy. Dneska ráno, nebo vlastně až do teď, je 12.30 skoro, tak jsem řídila, takže jsem nenatáčela, ale Adrian fotil, takže to sem dám, nějaký fotky, videa z naší cesty. Všechno se dobře povedlo, mám dálniční známku do Čech i do Rakouska, takže pojedeme do Rakouska taky do Vídně se podívat. No a jinak teď, jak jsme dorazili, tak se budeme chvíli koukat na seriál a pak půjdeme asi do obchodního centra se podívat a večer budeme jenom jako doma nic moc nedělat. Takže tak. Tak už jsme se vrátili, něco nenatačela, protože jsme vlastně byli jenom v obchodech, takže nic zajímavého. A teď se půjdu vykoupat, možná to jde slyšet, ale napouštím se vanu a potom si objednáme jídlo. A budeme se koukat na telku, je to fakt prostě klidný dneska a zítra pojedeme asi brzo za babičkou a za dědou, takže tak. Den. Dneska máme úterý a my jsme zrovna dorazili na chalupu do Tklení. Zůstaneme tady asi 3 dny zhruba, ale zítra pojedeme do Vídně, takže tady budeme vlastně dneska večer, zítra pojedeme do Vídně a ve čtvrtek ráno a odpoledne pojedeme zpátky do Prahy. No a teď si tady zatopíme, protože je tady strašná zima a potom půjdeme buď ven, anebo zůstaneme doma. Takže tak. Jinak chalupa je na pronájem, tak možná si dám link tady dolů jako do popisku. A co na to můžete mrknout, protože je moc pěkná a je teda v Klení. U Českých Budějovic. Tak hoďku z Českých Budějovic a takhle to tady vypadá, tady je takhle jako obývák, potom je tady vlastně kuchyň a potom nahoře jsou pokoje a tak, ale to asi teď jako nebudu ukazovat. Pokud se budete chtít mrknout, tak se můžete podívat dolů do popisku. Takže tak, už máme asi 9:30, myslím, a my půjdeme spát, ale jenom jsem chtěla ukázat, jak venku sněží. Dobrou noc! Dobrý den, dneska mám středu a už jsme dorazili do Vídně a nevím, jestli budu dělat na, jako nějaký samostatný vlog, nebo to dám všechno do tohohle videa, spíš dám do tohohle videa, a když tak to rozdělím na 2 části. Nemáme FFP2 masky, tak to musíme najít a jinak co budeme asi najít. Tak tady jsem si všimla, že jsem vlastně měla plnou SD kartu, tak jsem se rozhodla, že jenom ty věci vyfotím a že udělám potom voiceover do videa. Tak první 2 fotky byly vlastně Sklení, jak jsme se probudili, bylo moc pěkně a potom jsme se teda vyrazili na cestu do Vídně. Cesta trvala asi 2 hodiny a byla moc příjemná. Tady můžete vidět vlastně video, jak jsme jeli. A potom, jak jsme dorazili do Vídně, tak jsme se šli najíst a potom jsme se jenom procházeli po Vídni. A odpoledne jsme vlastně byli v tom parku s těma atrakcemi, jako v tom Prater parku. Takže jsme tam udělali nějaké atrakce, které byly moc fajn. Potom jsme se teda vrátili na večer domů a ve čtvrtek ráno jsme nic moc nedělali, jenom jsme vlastně uklidili chalupu a na oběd jsme potom vyrazili zpátky do Prahy. Jak jsme byli v Praze, tak jsme se šli podívat za mým kamarádem Martinem, byli jsme na bowlingu a potom v restauraci a v pátek ráno jsme byli potom na snídani, protože jsem měla narozeniny a na večer jsme se vlastně vrátili do Švýcarska a byli jsme taky na nákupu před výjezdem. No a to je vlastně všechno. Bylo to krátké video, ale doufám, že se vám video líbilo i tak. A my se uvidíme v dalším videu, kde už budu mít novou SD kartu. Tak se mějte hezky a uvidíme se příště. Ahoj! I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.